Strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte. Budeme počítat, ale pozor, ty příklady vypadají na první pohled stejně, ale tady se připočítávají jenom jednotky, tady desítky a tady celé stovky. Takže pozor na to. 300 plus 2. Připočítáváme jenom dvě jednotky, takže výsledek se rovná součet 302. 300 plus 20 připočítávám desítky, takže to bude 320. 300 plus 200, přidáváme dvě stovky už ke třem stovkám, takže to je dohromady pět stovek, rovná se 500. U odčítání zase, co odčítáme? Jednotky, desítky, stovky. 905 minus 5. 5 bez 5, 0, takže jsem na celé stovce, rovná se 900. 950 minus 50, těch 50 všechno vezmu, 5 desítek beru, rovná se 900. Pozor, 900 minus 500. Od devíti stovek odebírám pět stovek a zůstává mně 400. stovky. Ukázali jsme si dva sloupečky, no a jako teďka už tradičně, si vemte tušku a papír, vypočítejte si zbývající dva sloupečky, vypněte si video a za chvíli se vraťte. Tak, máte vypočítáno? Bezvadný. Ukazujeme řešení. To, co jsem vypočítal, já máme správně, a teďka vy. Takže jste se, pokud to máte správně, tak jste se zlepšili zase v pamětném sčítání a odčítání a dáváte si již pozor, co připočítáváte, jestli jednotky, desítky nebo stovky, nebo odebíráte jednotky, desítky, stovky. Fajn.